Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Pitoňák. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, jak bych měl vás správně uvést tady pro ten náš rozhovor? Já jsem sociální geograf. Sociální geograf, ale ta vaše specializace, protože to souvisí s předmětem té vaší práce. Ano, zabývám se duševním zdravím sexuálních menšin nebo neheterosexuálních lidí. Duševním zdravím. Mm-hmm. A taky kvalitou života. A kvalitou života. A taky to souvisí s tím, jak jsem se tak zběžně díval, i s tím, jak reaguje to prostředí na ty lidi, jak se pojmenovávají. Já jsem zachytil někde v té vaší práci, že i slovo homosexuál je hanlivý. No, ono, slovo homosexuál je jako kdyby pojmenování člověka a tohle pochází z medicínského prostředí a v současnosti už je překonaný. Můžeme sice používat slovo homosexualita jako sexuální orientace v určitých případech, ale homosexuál už jako nepoužíváme. Říkáme, používají se termíny jako identity, třeba gay, lesba, bisexuální člověk a podobně, ale úplně jako kdyby ahoj, já jsem homosexuál, se jako neříká. No ne, dobře, ale ale já to používám třeba a netuším, že je to špatně, ale trošku začínám být... No tak teďka už to víte, že to je špatně. Já vím, ale zaprvé nemůže mě někdo říkat, jak se mám vyjadřovat z hlediska toho, aby mě řekl, že od určitýho období je určitý slovo vlastně hanebný nebo hanobící. Ono to jako kdyby přichází tak nějak postupně. Jo? No postupně bych neřekl. Řekněme 90. rok, kdy se to vlastně, ta diagnóza, která kdysi to byla diagnóza, tak od toho 90. roku se to úplně upustilo od toho a tím pádem vlastně od té doby se tak nějak říká, že by se to nemělo moc používat, to homosexuál. Dobře, to budou vycházet vyhlášky výrazů, který se mají používat, který nemají, nebo jak se to bude řešit. Tak protože ono... ty lidi jako s dovolením jsou výrazy, u kterých je jednoznačný, že lidi chápou, že jsou nevhodný, očernující, degradující, ponižující, no ale u takovéhle problematiky, jak to mají lidi... To taky jako pochopí, to prostě je to postupně, ten jazyk se vyvíjí. No postupně jo, no, že se to jako odvykne a přejde jiný výraz, jo. Ale třeba, že se tady o tom teďka bavíme. Ale že v Kanadě udělali vyhlášku, že na ty transsexuály nebo na koho. A tak to už je zase něco jiného. To je zase transsexuál. Udělali zákon na to. Jo, to je zase transsexuál, to je taky pojem, který se moc nemá používat, protože nemá. Přeci jenom... Já se za chvíli nedomluvím tady vůbec. Trans lidi, tam zase jde o genderovou identitu, o to, že vlastně ty lidi se cítí, identifikují se jinak, než jak jim bylo určeno pohlaví při narození. Takhle, to mám zmatek taky. A to nemá se sexualitou nic společného, jo? To je jako kdyby genderová identita, takže říkáme trans lidi. Jo, nebo transgender. Já jenom v tom mám taky už čurbes, protože už jsem z toho přepracovaný, ono toho je hodně. Jako ono se pořád mluví o téhle problematice, heterosexuálové, tož to všechno úplně bokem už. Ale máme taky problémy. No, to samozřejmě, všichni mají problémy, že jo. Já proto používám třeba dost často pojem neheterosexualita, aby jsme nezapomínali na to, že teda nejenom heterosexuálové mají problémy, ale že i neheterosexuálové. No a já už jsem teď ve fázi, že se říkám, nezapomínejte na nás, protože my, i když jsme jaksi statisticky většina, tak z hlediska pozornosti začínáme být úplně opomíjení. Já si to nemyslím. Já třeba měl včera depresi, nikomu to, všem to bylo jedno. Jo. Měl jsem ji už trošku z toho, že jsem heterosexuál. Já jsem třeba obklopený sousedama, žijeme tak různě, jako většina jsou heterosexuálové, a jich jako problémy řešíme. Jako, ale kdo vy jako... No já třeba s mužem, jako je my normálně řešíme. Vy dva muži řešíte problémy vašich sousedů heterosexuálů. No tak já nevím, když mají třeba problémy s dětma. Ale já nepotřebuji už muže, já mám problémy, já si můžu řešit problémy s pohlaví. Jo, s pohlavím. No, si říkám, čí seš? Jo, tak. Kam směřuješ, kdo seš? Jo, no. Odkud přicházíš? To, co jsem se ptal kdysi sebe, se ptám jeho. No já ne. A druhá věc. Jeho je správně? Nemám říkat jí? No, většinou je nejsnažší se zeptat, že jo? Jako, jak jí? No. Tak já myslím, že ve vašem případě asi víte, ne? Přece... Nevím. Ne. Věděl jsem a padlo to.
Já jsem rád moderní, in, progresivní jako. Já když nevím a setkám se s někým opravdu, na kterým to jako nepřečtu třeba, tak já se zeptám, jo. A... Jak se zeptáte? No, jako, jak, jakým jako kdyby rodem mám tu osobou druhou oslovovat? Dobře, takže přijde někdo v klobouku s doutníkem a holí a vy řeknete, můžu se zeptat? Tak ono to v oblečení dost často jako kdyby signalizuje, to mi jako říká, jako dobře, mám, jo, tak to třeba dost často beru tak, nebo ona. No berete, ale můžete si naběhnout do léčky. No, když jsem třeba na nějaký události, kde je jako víc ta transidentita jako komunikovaná a podobně, tak tam jsem citlivější, nebo když jsem třeba na konferenci, kde se řeší sexualita nebo genderová identita, tak taky jako úplně to neberu automaticky a radši se zeptám. A docela to funguje. Čeština ta je jako kdyby, tam to musím vyjednávat hodně, jako jo, to jestli jo. To je teda ona nebo on. V angličtině je to horší, tam třeba musím použít jako pak úplně jiný termín, jo, tam používáme... Čili nejdřív si jdete zjistit, kdo je kdo. Tak... Přijdete na kongres a uděláte si takové... No tak víte co, ono, vlastně lidi strašně moc potřebují vědět vlastně s jakým tím pohlavím jednat. No, ale já, to je rozumím, teď součástí ale já třeba to nemám vůbec spojený s pohlavím, pane doktore. Jo. Já se cítím jako vévoda. To je role, to je, už je potom nějaká role. No ale tak budete mě říkat vaše veličenstvo nebo... To ještě se na to známe málo. Mně jako vévodovi je to jedno. Já vás nemusím znát. Já jsem strašně silný pocit. Oba ho máme. Že jsem vévoda a on je vévodu. Tak to je vaše sebepojetí. A já chci to napsat jako pohlaví vévoda. Tak tam se možná někdy dostaneme, no. Já vám hrozně jsem napřed paním, zase, že jo? No, vypadá to tak. Napřed. To já dám. Já jsem tolerantní. Jo, taky. To já taky, ale proč by to nešlo? Že bychom se sešli někde a já jsem to vévoda. To je nějaká role, no, jako. Ale asi vaše, specifická. Jak role? No. Já se intenzivně cítím vévodou. Sexuální orientace, vévoda. Tak to... Neumenčujte mě nějakým pochybňováním, jako, že se vám to nezdá. To už je i na mě jako hodně kvíl. Ale já myslím, že Češi mají pozitivní vztah k sexualitě vůbec, ne? Já si myslím, že jako taky to souvisí. Lidi mají pozitivní vztah. No, ale Češi, jak říkáte sami, že jsme v tom napřed, jako myslím v tomhle ohledu, jako z hlediska... Jo, jako kdyby poznání, tak jako kdyby Češi jsou hodně tolerantní, že si jako taky to souvisí s tou vlahou náboženskou, jak si přijel na vůz. Jo. Ale když jste se ptal na tu otázku v kontextu té Evropy, tak jako kdyby v té toleranci, a to je taky úplně trošku neúplně dokonalý pojem, protože ukazuje na to, že jednoho teda mám tolerovat a druhej teda jako je ten, co toleruje, tak ale my jsme tak uprostřed. Jo, je to někde mezi tím Ruskem a někde mezi řekněme, Španělskem, Nizozemskem nebo Skandinávií. A třeba vůči Německu? Tam je to podobný, ale Německo má tu jako kdyby výhodu, že tam prostě v politice a ve společnosti tyhle ty témata byly diskutovaný podstatně delší dobu. Delší dobu. Jo, což u nás tak trošku vypadá, jako že společnost ta se sice posunula, společnost je takzvaně ready, ale jako politici ty spí někde. A mně přijde, že se o tom diskutuje často. Já si myslím, no jako já, v mý bublině asi jo, ale nevím, jak vy vaší. Taky. Jo, tak diskutujete. A přitom já jsem jiná bublina. No. A já mám pocit, že se už o ničem jiným nemluví. Tak možná by se to mohlo jako přestat diskutovat a mohlo by se to jenom vyřešit prostě. Jako. Ne, a ono to pak může být kontraproduktivní někdy, když se pak diskutuje. Bude ticho. Ne, že ono to pak je dráždivý, protože na některé lidi to může působit, že se tomu věnuje jaksi nepatřičná pozornost, protože lidi nejsou schopni domýšlet ty důsledky. No proto já říkám, jenom že to menší. Má projít a jako už se to nemá třeba to manželství a nemá se to pak dál řešit. No a teď, když se řeší manželství, že se nemůžou brát teda, tak ale pak je tam ten další problém, ten je horší a to je to adoptování dětí. No to jde jako v ruku v ruce, ne? To, mně to nepřijde teda horší, protože... No to nejde ruku v ruce, tak papíry jsou jedna věc, děti druhá, ne? No tak adopce, tak za současného stavu, kdy vlastně před 3 lety ústavní soud zrušil takovou tu podmínku při registrovaném partnerství, že teda nešlo adoptovat těch 10 let, když se registrovali od začátku partneři. Teďka už teda jako partner registrovaný už může si požádat adopci, ale jako sám.
Nemůže to udělat teda s partnerem, tak to je tak trošku jako... Jakože jeden z nich si jeden může požádat. Jeden z nich, ale jako dva ne. To znamená, my podporujeme, když tak teda jenom jednoho, neúplnou rodinu, ale ne teda jako oba, aby oni oba se mohli starat. Přestože oba jsou posuzovaní tím procesem. Jo. Tím procesem. Jo. A už jsou nějaký výzkumy a dopady toho, jaký to má dopad třeba na to dítě, když má dva tatínky? Jako výzkumu máme už prostě celou řadu. Dokonce vlastně z některých výzkumů, co jsou teďka jako kdyby novější, vychází, že protože tyhle ty rodiny jsou jako ty nehetero, ty nebo duhový. A vy to hetero říkáte tak hanlivě, máte takovej... Jo, tak to, tak to máte vši, ten pocit. Tak nevydělá to, takový ty hetero, vždycky... No tak můžu taky říkat ale... studený. Jo, ne, jakože teda teplý rodiny a studený. Když je hetero studený, tak už je bez sexu, ale... Jo. No ne, ale mně se nelíbí to Mně taky ne, Já bych říkal, lidi mají sexualitu a neměli bychom to řešit. Ale jo. Tak říkejte... Prostě páry stejného nebo různého pohlaví. Ne, taky musíme ne, najít nějaký výraz, tomu byste mě mohl pomoct, tak vy to... To bych chtěl teda nějakého lingvistu. Proč? No protože to sranda, ne? Tak, hledat výraz. My jsme nositelé původní sexuality. Tomu mám rozumět jak? My nositelé původní sexuality. Já s vévodou. Jaká původní ta sexualita? Tak, muž. Jo, takhle. Aha, už rozumím. Vévoda. Vévoda. Aha. Mohlo by se možná říkat vévodové, ale to mě lezlo na nervy, protože to chci být sám, že jo? Ale... Tak jaký, když teda homosexuál, dobře, není to, ale hetero je stejně hnusný jako homosexuál. No tak to musíme začít zkoumat tím pádem. No tak pojďme tomu najít něco. No, já jsem pro. Honzo. Já mě do toho netajíte. No tak ty máš takový tvořivý... Ono to totiž naráží trošku na to, že vlastně lidi s tou většinovou sexuální orientací nemají tak, potřebu se... Promiňte, která skupina to teď je? No, tak patří tam asi i vévodové. A potom různí další, že jo? Jako, no. Jo. Ale tam je problém, že jako kdyby lidi se nepotřebují identifikovat většinou. Prostě si řeknou, ano, jsem normální, jako, no. Jo? A prostě no. Neřeší to, že jo? No ale tak pojďme najít adekvátní výraz, je gay. No, což taky neplatí jako pro všechny nehetero lidi, jo? Někteří si chtějí říkat queer třeba, jo? Nebo některý... Queer? Taky. No, tak já jsem vévoda. Jo. A teď už od teďka na furt. Jo. A jak se potkáme na ulici, tak dobrý den. Ale to je ale vaše teda jako sexualita, ne? Teda. To je moje sexualita, no. Jo. Jsem sexuální vévoda. ale tak pojďme najít teda. Protože víte co, to trvá, když to tady my dva neuděláme, neudělá to nikdo. To trvá, to musíme... To no tak dobře, musíme předložit společnosti nějaký návrhy, ale nějaký, který odpovídají teda tomu vývoji. Nemůžeme používat, jak vy říkáte, některý jsou queerové, některý jsou gayové, to člověk bude mít za chvíli bychli, pojedete na kongres a budete sám studovat ty oslovení. U mě to budete mít jednoduchý, vévodů moc nebude. Ale jako pojďme najít teda pro ty heterosexuály moderní, odpovídající výraz, který nebude hanlivý, hanobící. Jo. Já osobně bych upouštěl od těch pojmů, od toho škatulkování, jako hetero, homo, bi a tak. A tak co byste doporučil? No prostě bych jako začal chápat, že lidi mají sexualitu, která je... No dobře, tak mám být do dveří a říct ahoj, já jsem sexuál? No spíš vejdete do dveří a ahoj, hele, líbíš se mi nebo ne, že jo? Jako, no to dělám to stejně, no ale tak jako, a pak bude ta vyjasňovačka, jak vy vysvětlujete, no. To bude čím dál komplikovanější. Ne, ale ten já pojem, myslím, že ne, prostě nejde o to výrazivo. No to nevím, to tady nevymyslíme. Ale vidíte? Jak jste se tím vůbec nezaobírá? To je na dlouho, to je takhle na celý život. Ne, takhle to je. Takhle to je. Vy máte gay a queer a tohle a duha a to a my nic. Nic. A když řeknete hetero, tak všichni... Oh. Takový tvrdý, syrový slovo. Agresivní. Ale to je ale vaše interpretace. Ne, taky, jako já vám to nabízím. No a můžeme si říkat hříbci, nebo já nevím co. To je jako... Jako hřebec, hříbek, jo? Líbilo by se vám hříbek? Jako houbařovi, jo? Jako Ne houbařovi, no tak... To je gej a to je hříbek, no. Aby jsme zněžnili ten pojem, že on je heterosexuál. Nebo hřebeček. Já to už si myslím, že se používá. Ale... Hřebeček se používá? Jo. No ale to může být hřebeček všeho druhu. A když je to bisexuál, tak je to i klisnička, už je v tom bordel. Ale nemáte tam zatím, no tak pane Nemám, doktore... Nemám, já se úplně nezabývám těma pojmama. Jako ne, ale musíte, to je důležitý, ty pojmy. No, jako ty pojmy jo, vytvářejí tu atmosféru. A já nemůžu řešit všechno. No ale tak bylo by dobrý, kdybyste se nad tím taky zamyslel.
protože vy tomu věnujete náležitou péči, odbornou a kvalitní, a my potřebujeme, aby s náma spolupracovali kvalitní odborníci. Samozřejmě. Já jako vévoda vás o to žádám. Michal Pitoňák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden, naschledanou, buď tady divadle. Nebo to já se z toho Odvárky zblázním. Pane Odvárko, tak nech položte to a jděte si, prosím vás, odpočnout už na chvíli. Těším se s vámi za týden, naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Pane doktore, co myslíte, že to je? Vévoda. Balej vévoda. Dřevěnej vévoda. A doma se podívejte. Dole je neutrální.